Zalomí to srdce, zalomí to hlas, na to se znává, když máš jeho hlas. Na co vzpomínám, když neumírá sláva, nejvící věcku tam je lepec na tráva. Smrta je hra, smrta železá, tady plázá. To je můj kapitán, co jsi? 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 Já nepřijdu domů, já nepřijdu čas. Když mám ruce na hoře, tak nikdy nejsem sám. To je váš trek. To je váš trek. Přemáno. Spartěni, Spartěnky, tohleto je váš trek. Za tenhle trek můžou dva lidi. Marene, Rahony.